udělal to parádě, pojď synu! Je to gól! He's got plenty of pace for Borsky. And can he find the finish? Teď to chtělo přihrát Karlovi do běhu. Teď to chtělo o chviličku dřív. Heinz! Dobrý den, vítejte u nového dílu Fotbal Focus podcastu. Česká liga má za sebou celou podzimní část a před sebou už máme jenom poslední soutěžní zápas českých týmů v evropské lize. Dostane se vedle Plzně i Slavia do jarní části. Dneska si ale detailně zhodnotíme i celý podzim v české lize. Šla jí kvalita nahoru, kdo byl nejlepší a nejhorší posilou a který zápas byl nejpěknější. Na to všechno a spoustu dalšího se ve studiu podíváme s Karlem Heringem z časopisu Football Club. Ahoj. Ahoj, dobrý den. A Pavlem Jehodou a Martinem Vajtem z webu ČTSport.cz. Ahoj. Čau, čau. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Pavle, Olomouc poprvé po 12 zápasech v lize prohrála, když v Liberci padla 0-1. Kapitán Slovanu Vladimír Coufal po zápase řekl, že si Sigma na severu Čech ani neškrtla. Našel tedy Liberec recept pro ostatní týmy, jak hrát proti Sigmě? Že si neškrtla je poněkud podle mě silný slovo, i když samozřejmě Liberec v tom zápase měl dlouho hodně navrch. Ale když se podíváme zpětně, tak kdyby Jakub Plšek byl při zakončení přesnější a řekl bych klidnější, tak Sigma mohla na severu Čech vyválčit minimálně bod. Navíc, pokud jsme se bavili o jednom zápase a nějakém receptu, musíme vzít v potaz faktor, že Olomouc tam přijela bez Tomáše Chorého a Šimona Falty. Myslím, že v tom zápase to bylo znát zejména u Chorého. Bez něj Sigma neměla silového horťáka, ona nemá v podstatě alternativu za něj. A v tom zápase, kdy ona hrála podle mě zbytečně zataženě, čehož Liberec využíval často, tak neměla toho člověka na hrotu, který by déle podržel míč. Ale pokud bychom se měli podívat na hru Liberce, tak určitě i sami hráči Olomouce to potvrdili, že do toho gólu Liberec hrál organizovaněji, agresivněji. Na Olomouci jako by bylo znát, že po Spartě, který byl zápas podzimu najednou a došlo k vítězství, tak byly velké oslavy a jako by pro ně ten podzim najednou skončil. Nechci říct, že by tam úplně propadli, ale nebylo to od nich tak precizní, jak to bývalo v těch předchozích zápasech. Na druhou stranu já si myslím, že úplně nemusí brečet nad tím, že takhle ztratili, protože těží hodně nad standard. A co bych ještě vypíchl určitě, proč Liberec vlastně dotáhl ten zápas k vítězství, tak je to hra vlastně Ondřeje Koláře nohami, kdy i samo, teďka nevím, který hráč z Olomouce to říkal, ale bylo to hodně patrné, že když Olomouc trošku zapadala, tak Liberec se z toho dokázal dostat právě díky schopnostem Ondřeje Koláře, který dokáže hrát nohami a dokázal otočit hru. Slovan najednou Sigmu přečísil a z toho právě profitoval a vytěžil z toho nějaký tlak. Každopádně Olomouc, to, co převedla ten výkon, tak si myslím, že to bylo hodně necharakteristické oproti tomu, co hrála na podzim. V podstatě úplně chyběla rychlost, zvlášť teda v obraně. Reagovali s hodně dlouhou odezvou na každý pohyb Liberce. Každopádně si myslím, že tohle to nebyl výkon, který od Olomouce uvidíme a každý tým má právo na to jednou za 15 nebo 16 zápasů předvést jako hodně špatnou věc. No. Mně se tam líbil, já bych upozornil na jeden faktor, který zmiňoval Pavel, a to je u tady těch posledních kol podzimních, já to mám vždycky rád, a to z toho pohledu, když to vezmu z pohledu jakoby sázejícího. Já vám řeknu, že jsem, a tím se nechlubím, já jsem to dal za málo peněz, ale... Dobře zmiňuješ Pavla. Ale... On bych dělal jako poznámečku. Sadil jsem Liberec jedničku a Karvinou jedničku a řeknu vám proč, protože ty týmy, které jedou nad své poměry, tak vždycky v tom posledním kole už jako kdyby to z nich jakoby trošku spadne. A zvlášť s tou Olomouci, jak jsi přesně řekl, že ona vlastně ten svůj vrchol absolutně měla s tou Spartou. A pak už jela vlastně už takové to vnitřní pnutí, taková ta 100% motivace jde trošičku dolů. Jo, to samé ta Bohemka měla má nahráno, prostě Karvina hrála, nechci říct o život, protože je polovina, ale potřebovala se dostat nahoru. Takže vždycky tady v těch 16. kolech, teda v těch posledních podzimních, tady to hraje nepatrnou roli. Plzeň tím pádem navýšila náskok před druhým místem na 14 bodů, když porazila Jablonec 2-0. Jinak 16. kolo přineslo spoustu důležitých bodů pro týmy ohrožené záchranou. Slovácko otočilo proti Jihlavě, Karviná udolala Bohemku, Brno už vybojovalo 7. bod z posledních 3 zápasů, když sice ztratilo výhru proti Zlínu, který hrál v 10, ale na sestup už má relativně solidní náskok. Na sestupových místech každopádně přezumují Baník a Jihlava, tak Karle, u kterého
ligového týmu čekáš trenérskou změnu nejvíc, dále se to tak říct? No, oba dva trenéři jsou ohroženi, určitě jak Kopecký, tak Kučera. U Jihlavy určitě tam bude hrát roli i to, že vlastně ten klub si musí rozmyslet i z finančních důvodů, jestli do té změny půjde. Baník samozřejmě, tam ten tlak na ty trenéry je mnohem větší. Otázka, jestli už v létě. Radim Kučera je velmi šikovný trenér ve Znojmě předváděl se Znojmem velmi atraktivní fotbal, ale pořád je to druhá liga a je to klub, který pod žádným tlakem není ta Ostrava, a když jdete do první ligy, tak to opravdu musíte mít jakoby odzadu, a bylo vidět, že Baník hlavně v obraně měl obrovské problémy a tam ztrácel hodně bodů, takže takhle, nebyl bych vůbec překvapený, pokud by v obou klubech udělali změny. Já si myslím, že u Jihlavy tam právě docela často sahají k trenérským změnám. Když se podíváme na to, kolik týmů, kolik trenérů vyhazuje během sezon, tak Jihlava určitě bude někde na předních místech, takže tam bych čekal možná tu trenérskou změnu nejvíc, i protože jsou prostě na posledním místě. Slovácko, teďka to i říkali, že s Kordulou si rozumí vedení, mají tam dobré vztahy, takže nejspíš i tím, že zvládli ten poslední zápas a jsou mimo to sestupové pásmo, tak se tam nejspíš nic moc nestane. Jinak těžko říct, no, v Karviné je tam vlastně teda Lubomír Vlk. Ale tam půjde, tam bude změna, tam vlastně říkali, že on to dotáhne do podzimu. No. Takže jinde asi úplně vlastně změnu tolik nevidím. Uvidíme, co v Mladé Boleslavi, protože s tím kádrem, jaký tam mají, to je naprostý propadák skončit na nějakém 10. nebo 11. místě. Ti mají hrát skoro až o Ligu mistrů, si myslím, nebo minimálně na nějakém 4. 5. místě. To je nějaký jejich standard a oni nedokážou hrát nad standard. A to oni právě s Dušanem Uhrynem. Zase pan Uhryn má dobré vztahy s panem Duvkem, takže uvidíme, co se tam stane přes zimu. No. Samozřejmě hodně velké téma je Slavia, případná změna. Já jenom, a teď nevím, jestli mám použít sloveso věřím nebo doufám, já na tom nejsem osobně zainteresován, ale věřím, že trenér Šilhavý zůstane, protože oba dva ty kluby si ukázali, myslím tím Spartu i Slavii, že klíčem je stabilizace. Čili měl by zůstat i Stramačovany podle tebe, když už jsme u toho? Takhle, Sparta je v jiné situaci. Tam všichni víme, že za normální situace už by ten trenér tam nebyl, ale tam je prostě extrémní důvěra majitele Daniela Křetinského. Stramačovany ještě určitě dostane šanci, bude mít zimní pauzu, na jaře dostane šanci, pak se uvidí. Ale ano, ta Sparta je teďka v jiné situaci, než obvykle kluby jsou. Když už jsme na Letné premiéru v českém fotbale, si v utkání Sparta Mladá Boleslav odbyl taky videorozhodčí, který byl do pohotovosti povolán už ve 12. minutě, když rozhodoval o vlastním gólu brankáře Jedličky. Pavle, jak se video v tomhle případě osvědčilo? Tak on to byl podle mě celkem zřejmý moment, nebo respektive, když se na to podíváme zpětně, tak myslím, že i bez videa by rozhodčí rozhodl o tom, že to byl gól, když myslím, že okamžitě pomezní ukazoval do středu hřiště, takže ono by to asi i bez toho videa nebyl žádný skandál. Ale byla to určitě pozitivní ukázka toho, co to může dát tomu českému fotbalu, protože okamžitě trvalo to snad 10 vteřin, kdy duo Hrubešů si zavolalo a potvrdilo si, že ten gól byl. Takže já jsem třeba na Twitteru jsem četl několik ohlasů, že ten gól nebyl podle těch záběrů průkazný. Podle mě teda mně to teda osobně přišlo, že to naopak průkazné bylo jak z tribuny, tak i z těch záběrů mi přišlo, že to je jednoznačně za čárou celým objemem. Nevím, asi každého názoru, ale mně to přišlo jasné a každopádně rozhodčí to tentokrát viděli sami. Navíc na tiskové konferenci oni se mi říkali, že řešili další dvě věci, kdy tam byly ty penaltové zákroky, nebo nebyly to penaltové zákroky, ale zákroky ve vápně na Plavšiče a v závěru na Mageru, kdy video rozhodčí to kontroloval a nebo sledoval, jestli tam nedošlo k porušení a nechal to hrát. Takže za mě určitě pozitivní krok, ale takové ty kritické momenty, co nastaly v různých zahraničních ligách, kdy tam byly takové ty kontroverze, ale čas nebo nejasné rozhodnutí, to třeba uvidíme teprve na jaře a potom můžeme více hodnotit, jestli to bude fungovat a jak to bude fungovat. Každopádně první pozitivní vlaštovka určitě vylétla. Ale myslím si, že jestliže to pomezní vidí líp než diváci na těch záběrech nebo i videorozhodčí na těch záběrech v televizi, tak to není úplně pozitivní, protože si myslím, že z toho pohledu, který měl právě asistent rozhodčího, tak to bylo asi vidět líp než podle těch dvou záběrů, který viděli i teda diváci v televizi v tom přímém přenosu a podle kterých se rozhodoval pan Roman Hrubeš. Takže do budoucna je asi možná lepší třeba nainstalovat ještě jednu kameru, která bude přímo vlastně na úrovni té brankové čáry, aby se
předešlo. Potom jsme se ale bavili včera, jak bys to udělal, ty bys tam natáhl kameru z tribuny, která by ti s větrem se prostě hýbala, by bylo neudržitelný. Já si myslím, že se musí rozdělit dvě věci, a to je jako použití videorozhodčího na penaltové zákroky a fauly nebo sporné momenty a tak dále. Viděli jsme, že kdyby to video bylo na Slávii v pátek, tak Blaník Ostrava kopal penaltu. Co se týká gólu a jestli to přijde brankovou čárou, tak samozřejmě v Premier League a v dalších některých, v Champions League už to je, myslím, tak vidíme takzvané jestřábí oko, že jo? A to je trošku něco jiného, protože tam to je stoprocentní, zatímco tady opravdu záleží na té kameře. Mě je teda trošku líto toho asistenta, protože on to naprosto přesně, on okamžitě ukazoval, že je gól. Vzpomenu si na zápas Sparta Plzeň, kde byl naopak jiný asistent kritizován, že tam váhal, ale on vinou nebo díky té kameře a díky videorozhodčímu tak vlastně zastínilo to jeho dobré a pohotové rozhodnutí. Přesně tak. Já si myslím, že ta Golan technologie je tak drahá. On to říkal včera Roman Hrubeš na té tiskovce a říkal tam i nějaké statistiky, že využití toho je skutečně minimální oproti, prostě ta cena výkon je v tomto případě kor pro Českou ligu byla naprosto neuplatnitelná. Zvlášť, když vlastně ani ten video rozhodčí nejspíš teda, což mě docela překvapilo podle těch vyjádření, nejspíš nebude ani na jaře vlastně ve všech zápasech. Nebude ve všech. Obecně platí za mě, že samozřejmě video rozhodčí může pomoct, ale není to jako kdyby všelek ve 100% případů. Když to otočím, můžou potkat Českou ligu nějaká úskalí, když se podíváš, Martine, na to, jak ten systém funguje v zahraničí? No, tak je to otázka. No, samozřejmě v zahraničí mají k dispozici více kamer. Na nějaké zápasy Ligy mistrů nebo v Bundeslize tam mají třeba klidně 30 kamer, zatímco tady bylo 11. Že? Takže vždycky to rozhodnutí prostě bude trošku problematické tady v tomhle směru. Takže se jako nepřijde určitě nějakým pochybnostem. I video rozhodčí to může třeba vidět jinak než celý stadion a potom se bude spochybňovat, o čem teda rozhodl ten video rozhodčí. Vidíme v Itálii, tam byl nějaký zákrok, tuším, v nějakém zápase Juventusu, kdy se jim pískla penalta v podstatě z ničeho a byl za to i rozhodčí hodně kritizován. V Německu zase mají trochu problém s tím, že tam se opravdu řeší s proměnutím každý prd, jako každý offside, každý zákrok a trošku to trvá, samozřejmě to spěje k lepším rozhodnutím, ale potom se... Je to ještě fotbal? Potom se řeší, jestli vůbec tam ten rozhodčí k něčemu je na tom hřišti, že jsou to potom takové trošku jako i alibistické věci, no, že pak vlastně se z toho vytrácí trochu ty emoce pro diváky. Já to chápu, samozřejmě, když se podíváme na ty jiné sporty, kde tam je kolik přerušování a podobně, tak fotbal je na tom i s tímhle s tím bude mnohem líp, ale je to trošku problém. No, ono to přinese i určité, jako podle mě, i úsměvné situace v nizozemské lize. Myslím si, že to na internetu proběhlo, tam byla situace, kdy, myslím, že to bylo v zápase Feyenoordu, kdy vlastně jeden tým útočil, dostal se do vápna, byl tam faul, rozhodčí to nechal běžet dál, neodpískal nic. Ten soupeř šel do breaku, dal gól a vypadalo to, že je to 2-0, vlastně zvyšoval na 2-0. Ale mezi tím vlastně po přerušení rozhodčí teda vyžádal video rozhodčího, ten mu řekl, že tam to byl faul, to znamená, že se zrušil gól na 2-0, kopali penaltu a bylo to 1-1. Jo, během minutu a vlastně se to tam pak dlouho řešilo. Tak ono je to správně, ale když se vžiju do toho týmu, proti kterému se to stane, ať je to sebelepší rozhodnutí pro biznis, prostě v tomhle případě pro biznis a pro nějakou spravedlnost, tak co to s tím týmem musí udělat? To musí být úplně extrémní nápor na emoce a tady přesně tady tohle, tady ten alibistický přístup, takový to nechám hrát, uvidím za 5 minut nebo za 2 minuty, jak to teda skutečně bylo a doufám, že tomuhle se to vyhne a navíc, jak se tady bavíme o kamerách, teďka se hrálo na Spartě, kde bylo 11 kamer, ta představa, že se hraje na Dukle, kde nejsou žádné tribuny za brankama, nevím, kam se ty kamery teda skutečně dají, takže v tyhle momenty já jsem osobně zvědavý, jak to bude vypadat, ale... Jako určitě nestavil bych se k tomu negativně, určitě to pozitivní krok, ale musí to prostě mít nějaké hranice a nevzniknout z toho to, co se tady bylo nastíněno v Německu, kdy se bude řešit každá věc. Ale já ještě k tomu dvě věci, co mě napadají, tak je to jedna věc, že podle mě to, co nejdřív musí být jako na všech stadionech v každém zápase ligy, protože potom je trošku ohrožená regulérnost soutěže a stejně se vlastně nepřejde k tomu, když nějaký zápas bude vysílaný jenom kdysi na sázkových kancelářích, tak je to snímáno
řekněme, jako dvěma, třema kamerama a potom tam stejně může dojít prostě k nějakým zářezům, které, na které se potom hnedka zapomene. To je jedna otázka. Druhá věc je ta, že myslím si, že to, co se dělo třeba v Nizozemsku tady v tomhle případě, tomu se u nás dá předejít, protože jednak už máme ty zkušenosti, vidíme, co se dělo v Evropě a jednak ten celý systém už teďka půl roku fungoval v offline verzi, byl několikrát zkoušený, takže se ty jednotlivé mouchy podle mě docela dost odstraňují rychle. No to jo, ale to ti nevyvrátí ten, tu možnost, že ten rozhodčí se k tomu bude stavět, lidský faktor se k tomu bude stavět takhle alibisticky. Spíš si myslím, že v tu fázi on měl písknout, no. Když tam byl ten zákrok, měl písknout, měl dostat, přerušit hru, dostal by signál, že to byla penalta a za půl minuty by bylo hotovo. On by mu to měl ten video rozhodčí dát co nejdřív vědět, že prostě během třeba 5 vteřin, že hele, rychle si to prostě projeď, ale samozřejmě tohle je taky extrémní případ, jo, když si to vezmeme. Jo. Jako to se stalo třeba hnedka ve třetím kole, nebo kdy v tom Nizozemsku, takže a třeba jinde jako vlastně podobný případ za celou dobu od to používání nebyl. No. Nakousli jsme Slávy, ta se rozloučila s podzimem výhrou 2-1 nad Baníkem. Každopádně o celkem velké nepokoje v tribunách Edenu se postarali fanoušci ostravského týmu. Chachaři přitom byli příkladní ve své podpoře celý poslední rok a půl. Tak Karle, proč najednou byli takhle agresivní? Nevím. Ne, já opravdu, samozřejmě já jako kdyby nemám nějaké konkrétní informace. Souhlasím s tím, že oni společně, řekl bych, že se Slávy teď má Baník nejlepší fanoušky, co se týká, řekněme, kotle. Umí baníkovci, když kamkoliv vyjeli ven, tak velmi dobrá podpora. Neřekl bych, že v tom byla frustrace z výsledků, protože ty výsledky nejsou v průběhu celého podzimu a vždycky fandili bez nějakých až tak velkých excesů, takže nevím, nemyslím si, že by protestovali proti vedení, nebo to nevím, co se tam prostě odehrálo, jestli samozřejmě vždy ty zápasy, když přijdou do Prahy na Spartu nebo na Slavii, tak jsou samozřejmě z jejich pohledu jakoby vyhrocenější a mají větší tendence tam dělat bugr. Občas se stává, že na těch zápasech v Praze třeba, to teda nemám teďka potvrzené, ale přijedou tam jako, já nevím, třeba fanoušci z Polska, z různých těch družeb, z Katovic a podobně, a pak to prostě vypadá tak, jak to vypadá, no ale ani na Spartě v těch dvou zápasech v poháru, ani v lize žádné takovéhle problémy nebyly, takže... Tam měl Baník měl mnohem lepší podporu, no, než domácí Sparta, jo, takže, a to se stalo samozřejmě i, to měla zmínil... teda i včera skoro Bohemka, teda Bohemka to měla, Bohemka, i v neděli skoro Boleslav, než Sparta, jako upřímně. Byl neskutečná atmosféra. A když jsme teda nakousli Spartu, tak jestli to poslouchá nějaký jako fanoušek Sparty, tak bych byl třeba rád, kdyby to napsal do komentář, protože co mě fakt fascinuje, ať už to je jako ten bojkot té fanoušku a nefandění, OK, ale přijde mě úplně absurdní, když váš tým vede 3-0, hrajete relativně dobře, solidní fotbal oproti tomu, co jste hráli, máte spoustu šancí a hlavní pokřik, který se nese tribunou, je David Lafata. A tohle pro mě je tady tahle, kdyby ona nad nějakým hráčem mi přijde prostě nepochopitelná a rád bych to jako pochopil, ale kdyby ten tým prohrával nebo se hrálo 0-0 a nebyli schopni dát góla, tak budíš, ale za stavu 3-0, kdy ten tým relativně pořád jde dopředu, tak je to pro mě celkem nepochopitelný faktor. A třeba mi to někdo osvětlí z těch fanoušků, co to tak křičí, ale podle mě nevím, jestli to takhle jako na jiných stadionech, třeba v cizině, si takhle někdo vyvolává hráče, který jenom sedí na tribuně, když se daří. Nebo když se daří, vyvolávám hráče, který sedí na hlavice, aby tam šlo hrát. Mně to přijde trošku jako absurdní vzhledem k tomu, že vlastně David Lafata, nevěděl jsem až o tom, že až takovou legendou Sparty, že najednou teda vlastně ho vyvolávají tímhle s tím způsobem. Samozřejmě jako každý klub má někoho, že, tak já nevím, na Chelsea budou řvát Johna Terryho, ale zvlášť jako v tom útoku zrovna Sparta teda žádný problém nemá, když se podívá na formu Šurala nebo na formu Václava Karlece. Přesně, tak to přijde trošku i neúctivě jak vůči těm hráčům. Nepomáhá to těm ostatním. Přesně určitě. Tak, zrovna Šural s Kadlecem se rozehráli podle mě do výborné formy, i díky ním Sparta dokázala uhrát některé body, které dokázala. No. A doba jde dopředu, fotbal je mnohem rychlejší, takže prostě mi to přijde takové zvláštní, když fanoušci Sparty chtějí udělat obrovský progres, chtěli by hrát v Evropě, v lize o nejlepší pozice a přeji si v podstatě návrat starého Pardála, který samozřejmě dokázal toho spoustu, ale myslím si, že jeho čas pomalu se chýlí ke konci. Přísný, ale spravedlivý. Když jsme ještě u fanoušků Sparty, co jste říkali na jejich návštěvu strahovského tréninku? Už je takový jejich jako folklor, že někam vniknou, ale já si myslím, že problém je spíš v tom, že ta jejich nebo nepodpora se vlastně trochu míjí účinkem, jo? Že oni tak dlouho nesouhlasí s tím vedením, tak dlouho vlastně do něho buší,
hnedka od druhého nebo třetího zápasu v lize, že už se to vlastně všem tak nějak jako ohraje a nikdo na to nějak nebere zřetel, nikdo je jejich slovo nebere vážně. Já si myslím, že pokud by třeba k takovýmhle krokům sáhli dvakrát, třikrát za sezonu, měli to promyšlené, co chtějí udělat, tak je to vlastně relativně, když to řeknu, bez jakéhokoliv zabarvení, já nemám fanouškovských vklad jako nikde nějak moc ve týmech první ligy, ale mně to přijde vlastně docela vtipné, jakože kdyby se to stalo někde, já nevím, v Německu nebo takhle, že mu přinesou prostě letenku a nazdar, jako jo. Pokud to má tu formu opravdu bez nějakých výhružek, bez násilí, jako se to stávalo, Spartě, když se vracela z Jablonce, že jo, a tak dále, tak stává se to i v cizině, víme o tom, že z Itálie, tam to opravdu je i mnohem nebezpečnější pro hráče, že se pak musí nechávat odvážet zavazelo do mým prostoru, že aby odjeli vůbec. Ale má pravdu, Martin, že opravdu, pokud by to probilo klidnou formou tady toho, tak to má jakýsi nádech. Nádech vtipu, ale souhlasím, že vlastně už se tomu klubu už nepomáhají. Oni samozřejmě mají právo vyjádřit svůj názor, i když já nejsem zastáncem toho, já jsem fanoušek, já platím, tak si můžu říkat, co chci, já teda toho zastánce nejsem, ale už to nemá žádný efekt nebo minimální efekt. Ještě když se vrátíme k trestu pro slavistický tým, který minulé úterý dostal peněžitou pokutu za své výkony v posledních týdnech. Martine, jaký má podle tebe vůbec význam trestat hráče tímhle způsobem? No, pro mě to vždycky je trochu záhada, protože jako nevím, jak to může někomu zásadně pomoct. Myslím, že to takové české nadužívané specifikum, které teda moc jako jinde v evropském fotbale nevidím, jako opravte mě, jestli se mýlím, jo, ale mně to spíš přijde jako takový trochu populistický krok. Zvlášť u Slavie mě to trošku překvapuje vzhledem k tomu, jak je řízená, kam směřuje, co chce dělat za kroky, protože většinou si takovýhle krok spojuju s nějakým týmem, který v podstatě neví, co s tím týmem udělat, tak mu dáme pokutu a který třeba, se zápasy, to, třeba se to nějak zlepší, ale není to žádný systematický krok, který může něčemu pomoct. Samozřejmě chápu, že to vedení je nervózní, dvě kola před koncem chce nějak vyburcovat ještě ten tým k něčemu, ať předvedou v evropské lize a podobně, ale ty hráči v takovémhle klubu sami cítí, že je na ně tlak, to jako jim nikdo nemusí říkat, zvlášť při tom přebojelém kádru, jaký tam trošku jako panuje, takže moc to nechápu. Ještě než se dostaneme ke klíčovému zápasu Evropské ligy z českého pohledu mezi Sláví a Astanou, kde se rozhodne, jestli bude mít český fotbal v jarní fázi jednoho nebo dva zástupce, podívejme se na zbývající dva zápasy domácích týmů. Ty souboje jsou zdánlivě bezvýznamné, protože Plzeň už má jistý postup a Zlín v Evropské lize skončí. Martine, jak moc můžou oba zápasy přispět do českého koeficientu? No, celkem zásadně. Když to jenom předestřu posluchačům, kteří tolik vlastně si v těch číselkách jako nejedou v těch koeficientech a podobně, tak české kluby si vytvořili jedno místo v základní skupině Ligy mistrů tím, že skončili v té koeficientové tabulce 11. Teď se vlastně ten nejlepší jejich rok poslední odečetl. Momentálně jsou na 13. místě za 11. Rakouskem a 12. Nizozemskem. Přičemž za tím Rakouskem jsou o nějakých 60 bodů, za každou výhru jsou 40 bodů, takže kdyby i jenom Plzeň a Slávě vyhráli, tak už teoreticky mají zaděláno na to, aby se minimálně hodně přiblížili Rakousku, přičemž Rakousko tam má teďka Austrii, která to bude mít hodně těžké v tom zápase o postup a nejspíš už nepostupí do té jarní fáze. Salzburgu teďka v tom posledním zápase o nic nejde, jede do Marseille, která hraje o postup, takže tam se dá čekat, že něco se ztratí. V Nizozemsku tam mají za sebou mimořádně špatnou sezónu. Feyenoord i Vitesse Arnhem nebudou pokračovat v jarních částech jednotlivých soutěží a v podstatě mají snad 0 a 2 body, jestli se nemýlím. Takže české týmy teďka mají možnost právě v těch posledních zápasech to nahnat právě před tou jarní fází, kde už se ty výhry budou sbírat docela dost těžko. Takže si myslím, že Plzeň k tomu má teďka i docela dobré podmínky, protože hraje prostě poslední zápas, na to, že se už může namotivovat. Hraje v Berševě, které už taky o nic nejde. Zlín má taky před sebou poslední zápas těch pohárech doma, takže Slávie taky hraje se Astanou. Takže já si myslím, že tady ten prostor pro to, aby český fotbal znovu zabojoval o ten přímý postup do Ligy mistrů, tak ten je velký. No. Teďka k tomu, co si nakousl v předchozí otázce. Slávia se ve čtvrtek utká s Astanou a musí aspoň remizovat, aby si zajistila postup do jarní fáze Evropské ligy. Pavle, co jí nejvíc hrozí ze strany kazijského mistra? Toho je podle mě
skutečně málo, nebo já jsem celkem optimistický, abych to spíš otočil tu otázku. Dobře, ne, ale pokud jsme se měli, co jí hrozí, asi, když se na tu sestavu podíváme a na výkony Astany, tam bych vypíchl určitě dva hráče, Junior Kamaranga a Patrick Tumasi, kteří jsou v podstatě klíčovými postavami nějaké ofenzivy Astany, ale nechci ten tým nějak zhazovat. Ano, Astana je pořád ve hře, což mluví za vše ta tabulka, ale když se podíváme z 18 zápasů v evropských pohárech, oni vyhráli jen dva venku, co se týče z toho dva letos, a jeden z nich byl Maccabi, kdy ale Maccabi doma je mačkalo a oni dali jedinou branku z nějakého, řekněme, protiútoku, kdy se jim podařilo skorovat, ale jinak Astana na venkovních hřištích nepřesvědčuje. Můžeme tam hledat faktor toho, že je to dlouhé cestování. Na druhou stranu, může tam hrát roli ta její dlouhá aklimatizace v Praze? To ano, ale zase na druhou stranu, oni se na to připravují, vidět, že jim o to jde. Na druhou stranu, oni hráli za poslední měsíc jediný mistrák s Villarrealem. Liga jim skončila 5. listopadu, takže to je zase něco proti ním, ať se tady aklimatizují třeba týden, ale vypadnou z toho tempa, což prostě jim nepřidává. Navíc doma hrávají pravidelně na umělé trávě. A pokud srovnám tu kvalitu toho kádru mezi Slaví a Astanou, tak ve vší úctě k Astaně, pokud Slávě neuhraje minimálně remízu, ale podle mě ona musí hrát, nemůže hrát bojácně, má takovou kvalitu kádru, že musí hrát na výhru, a cokoliv jiného než postup by byl podle mě velký neúspěch v tomhle případě. Každopádně Kabananga s tím Tumasem jsou neskutečně efektivní, nebo vůbec celá Astana v těch posledních třech zápasech vystřelila 13x na bránu a dala 7 gólů, jo. Takže opravdu tam je dost možné, že v momentě, kdy utečou, tak dokážou ten útok dotáhnout do konce. Oni v těch evropských pohárech dávají docela dost gólů, takže bych byl hodně ostražitý v případě Slávie, když se podíváme na ten zápas právě... Přesný opak Slávie. No právě, no a když se podíváme na ten zápas, co oni hráli tam Slávie, tak tam právě Astana hodně neproměňovala ty šance, i když se tolik neměla, ale z 8 střel na bránu tam dali... neproměňovala šance. To samozřejmě to taky, no. A v druhé půlce právě mi přijde, že ta Astana, když to porovnám, když vzpomenu na ten zápas Slávie v Astaně, kdy se právě jsme se mluvili o tom, že Slávie musí cestovat, bude hrát na umělé trávě, tak Slávie do toho poločasu prvního vlítla skvěle, že dala branku, navíc nastřelila dvě břevna, akorát zase přišlo vyrovnání a Slávie už nezařadila zpátky tu vyšší rychlost a udržela se do nějak do konce zápasu na takovým tom neutrálu, kdy Astana už měla trochu víc hry, ale nevytvořila si žádné tutovky. A já, pokud bude hrát Deli, já myslím, že by měl hrát. A pokud trenér Šilhavý tam neudělá nějakou rotaci, o které se strašně spekulovalo, což si myslím, že nenastavne, že bude s plnou sestavou, tak by Slávě to měla zvládnout. Ale musí si dát na ty dva kluky pozor a musí si dát pozor na to, aby třeba brzo neinkasovala a dostal se pod nějaký zbytečný stres, který by potom mohl dohnat. Karle, jak by Slávě k tomu zápasu měla přistoupit a v čem bude její hlavní herní přednost? On už něco naznačil, nebo řekl Pavel. Samozřejmě ta hlavní výhoda je, že hraje doma, kde ona umí být velmi, velmi silná. V lize vlastně ztratila doma s Libercem, v evropské lize s Villarrealem, ale byl taky svým způsobem trošku nešťastný zápas. Ale takže nechci používat, že by se měla spolehat na svou hru, protože ta bývá teďka kritizovaná, hlavně opravdu ty druhé poločasy, což si musí asi vysvětlit oni, ale mají dost zkušený tým na to, aby věděli, jak to zvládnout, aby nezalezli úplně, protože jim stačí remíza. Oni opravdu se samozřejmě nemusí nikam hrát, což je strašná výhoda, že oni si můžou počkat a udeřit. Jo. Takže to je samozřejmě, vždycky se s tím hraje líp v zádech, ale oni už teď jako by nic nového extra, co by změnili, zlepšili, nevymyslí. Myslím si, že ta sestava opravdu bude podobná těm z posledních zápasů, protože poté vlastně od toho zápasu z Plzní, kde byla ta kritika ze strany Josefa Hušbauera, tak je vidět potom, že opravdu ta jedenáctka už se pak jakoby ustálila a tolik změn už tam nebylo. Před odchodem na nějakou dovolenou a rozloučit se s Edenem výhrou a navíc určitě věřím, že tam bude nějaký pěkný bonus za postup do jarní části, a i když ti hráči mají určitě výborné platy, tak přilepšit si na Ježíška, kdo by to nechtěl. A chtějí hrát na jaře poháry. Přesně tak. Aby kompenzovat pokuty. Je to velká, pro ně to bude obrovská motivace. Titul jim asi na 99,9% ujede, tak proč si nezahrát v evropské lize, kde Slávě bude mít podle mě rok od roku větší, pokud tam nenastane k nějakému finančnímu obratu, tak bude mít čím dál větší nároky a plány. Já bych tam jenom doplnil úplně jednu jedinou věc, a to si myslím, že Astana má hodně slabý střed obrany a střed zálohy, kde ostatní týmy nacházejí docela hodně prostoru, takže tam pokud třeba by Slávie nasadila
kreativnější hráče, tak určitě by to pomohlo i k tomu, aby nemusela hrát jenom toho Zanděura a zatáhnout se a nějak to nervózně odkopat. A tak samozřejmě taky může udržet ze standardek, což si povedlo už právě v tom úvodním zápase. Jak říkal pan Kodec v Pelíškách, já jsem optimistou. Já myslím si, že Slavia to zvládne. Já tež. Říkáte, že to zvládne, tak jakou procentuální šanci jí dáváte? 80. Taky. 81, ať jsem trošku jako ten nejoptimističtější. Já myslím, že jako, kdyby třeba náhodou Astana dala první gol, což se samozřejmě stát může, tak to určitě přispěje k nějaké nervozitě v Edenu, takže tam jako je určitě těch 20%, které... Ale pořád by stačil ten jeden, že? Není to takové to klasické tak, pohárové, že by pak musela dát dva nebo tři a tak. Tak jo, uvidíme. Dívejte se živě na ČT Sport a web ČTSport.cz. Ještě než odstartujeme bilancování podzimu v České lize, musíme se podívat na největší zprávu ve světovém fotbale za poslední týden. Byly totiž vylosovány skupiny světového šampionátu, tak jenom v krátkosti, na kterou z nich se nejvíce těšíte a proč? Skupina D. Skupina D a ještě skupina H, protože tam je Japonsko, Polsko, Senegal, Kolumbie. A řekněme, kdo je v Dčku? V Dčku máme čtyři velice vyrovnané týmy. Skupina smrti. V podstatě je to skupina smrti, kde si myslím, že každý tým má šanci na postup. A každý tým hraje takovým, můj táta vždycky říkal, mě už jako nebaví dneska se koukat na fotbal, protože když se kouká na Itálii, tak už to není tak, jak hraje Itálie, když hraje Německo, jak hraje Německo. Tak tady máme právě čtyři týmy, které hrají přesně tak, jak jim to taková nějaká ta klasická národní tradice, řekněme, praví. Argentina tam má neskutečnou útočnou sílu, zároveň takový, nechci říct anonymní, ale takový funkční střed bez velkých hvězd. Island, neskutečně týmová hra, která předčí právě i ty individuality, takže ani ten zápas proti Argentině určitě není odevzdaný. Pak je tam Nigérie, která se bude určitě spolehat na tu sílu a kompaktnost, zároveň tam má několik šikovných, velice šikovných hráčů. No a tím čtvrtým týmem je Chorvatsko, které je skvěle technicky vybavené v záloze, takže čtyři velice odlišné týmy stylově a myslím si, že to bude určitě skvěle sledovat. A z toho důvodu já jsem dal skupinu H, protože tam jsou taky týmy z různých kontinentů a úplně odlišné styly. Ještě Bčko bude teda dobré, protože Maroko předvedlo úžasný defenzivní výkon. Na Irán jsem velice zvědavý, co budou předvádět. To je velice technický tým vždycky. No potom Portugalsko a Španělsko tam jako netřeba říkat. Tam no. Ty Portugalci lehnou. Tam jenom zajímavý, že vlastně první zápas, který se bude hrát v Petrohradu na krásném stadionu, tak je Maroko-Irán, což bude zajímavé, jak se to podaří zaplnit. No. Jsem na to zvědavý. Naopak, co říkáte na skupinu A? No, klasická skupina pro pořádající zemi. Já si myslím, že tam někdo zahýbal páčkama a Rusku to padalo tyčičky nějak. Karlovy Vary. Byli vařící, ne, ale samozřejmě jako z pohledu domácích je to nic víc přát nemohli. Ale ten první zápas a nevím teda s kým, Baru se Saudskou. Tak úplně to není takový ten atraktivní zápas, na který se 4 roky těšíte, ale zas na druhou stranu bude to takový ten druh fotbalu, který člověk jen tak jako nevídá, tak jsem na to hodně zvědavý. Mimochodem o MS 2.18 jsme si nedávno povídali hodně, hodně dlouho s Jaromírem Bosákem, tak si to zkuste najít na YouTube nebo SoundCloudu. Přesuňme se teď k bilancování podzimu v České lize. Očekávání byla obrovská, sledovanost tomu odpovídá. Do tribun se našlo cestu 5488 diváků na zápas, což je celkem solidní nárůst oproti loňské sezóně, kdy na fotbal chodilo v průměru 4882 diváků. Kdyby to tak zůstalo do konce sezóny, přišlo by na fotbal v průměru nejvíc diváků od sezóny 99-2000. Zaznamenali jste během podzimu kolem sebe, že je zájem o Českou ligu mezi diváky nebo známými většiny z dřív, Karle? No, vzhledem k tomu, že se pohybuju ve skupině lidí, kteří mají rádi fotbal, tak úplně o tolik víc ne. Samozřejmě bylo to mnohem živější ty debaty v létě, protože těch témat tam byla strašná spousta. Na tom fotbale je opravdu krásné, že se člověk může o tom bavit hodiny, hodiny, baví se o 4 možných
pěti možných scénářích a stejně pak třeba se ukáže ten šestý jako ten, který se naplnil nebo to. Takže samozřejmě tomu to prospělo, to, co se v létě tady odehrálo. Já jenom, co se týká té návštěvnosti, bych to trošičku jakoby rozklíčoval. Samozřejmě, že je to pozitivní, akorát nemyslím si, že ta návštěvnost stoupla díky tomu, že se ta liga stala tak nějak výrazně atraktivnější. Když se podíváme na jednotlivé kluby, tak Slávii narostlo v průměru o 1000 fanoušků, Spartě taky z hodou okolností Plzní o něco se snížila navzdory, a to je už takovou tou přesyceností fotbalu, to jsme viděli teď vlastně s Jabloncem, ale ten zásadní rozdíl dělá to, že se stoupila Příbram a Hradec a přišel tam Baník s průměru návštěvy 6,5 tisíce a taky Olomouc má přes 5 tisíc. Ale jako jedna věc je ještě ta, co mi přijde, že vlastně během toho podzimu se to trošku jako tak nějak odeznělo. Možná i tím, jak se ty posily třeba tolik neprosadily, nebo že český tým nepostoupil do Ligy mistrů, že tam možná není takový ten element, díky kterému by se to tak přelilo i na tu jako širokou veřejnost, že by si řekla, tak teď se pojďme podívat jako na fotbal. Není tam prostě třeba hráč, který by neustále předváděl něco neuvěřitelného na tom hřišti, ani si jich posil, takže chybí tam trošku pořád takový ten faktor X. No. Když se podíváme na ty týmy, co teďka nastupují, tak Sparta hraje vlastně bez těch posil, Slávie jako dost často hrála taky bez těch posil, nejlepší je Plzeň s Olomoucí. A ono tomu samozřejmě ten náskok obrovský Plzně tomu jakoby ubral, že té atraktivitě nebo jak to říct. Tak, z té nejdramatičtější sezóny, která měla tak, dlouhé lety, se stala v podstatě nejjasnější sezóna za dlouhé roky. Na druhou stranu, pokud tam nenastane nějaký úplně sci-fi scénář na špici, tak ten boj o druhé místo bude naopak velice dramatický i z toho pohledu, co se bude dít v zimě na Spartě a to samé v Olomouci, v Liberci, vlastně ve všech těch čtyřech klubech, co bojují o to druhé místo, tak je tam nějaký potenciál, že dojde k nějakým zásadnějším změnám. Takže z tohle pohledu liga stále zůstává atraktivní. A vyhraje ten, kdo udělá nejmín změn. To mi nahráváte na další otázku. Pojďme po bodech a telegraficky. Šla podle vás úroveň České ligy na podzim nahoru? Oproti minulé sezóně, jo. Si myslím, protože tam je víc týmů, které jsou na tom týmově dobře. Jo? Že Olomouc hraje tak, jak hraje, tak jak jsme se o tom bavili celý podzim. Plzeň, tam taky netřeba jako nic moc říkat. Bohemka šla taky hrozně moc nahoru. Samozřejmě odpadly trošku Teplice, což mě trochu mrzí, vzhledem k tomu, jako jak dobře hráli vlastně minulou sezónu. Ale když se podívá na to minulé jaro, Boleslav nespadla ze čtvrtého místa ani po tom, co nevyhrála několik x zápasů v řadě, nepadalo moc gólů, takže oproti té minulé sezóně si myslím, že ta kvalita šla hodně nahoru, ale když to třeba srovnáme s poslední účastí Plzně v Lize mistrů té sezóně nějak 2013-2014, tak tam zase byly tři špičkové týmy. Liberec byl schopný hrát tehdy ještě o titul, nebo aspoň tu sezónu, dvě sezóny naspátek. Potom vlastně Sparta pod Vítězslavem Lavičkou tehdy měla tu neskutečnou sezónu, takže přece jenom si myslím, že ještě je určitě prostor, kam se ta Česká liga může posouvat nahoru. Jako o té kvalitě ukazuje i to, že vlastně viděli jsme, kolik zahraničních hráčů přišlo a kolik z nich má tady problémy. O tom mluví Andreas Tramačony, o tom mluvil několikrát, že ta liga je jakoby specifická, že není tak technická, ale že je třeba fyzicky velmi náročná a pro spoustu z těch hráčů opravdu je to těžké se tady prosadit. Kdybyste měli zhodnotit podzim v lize, v globálu, jaká událost, respektive jaký trend vás nejvíc zaujal? Dominance Plzně mě určitě nejvíc zaujala. Ať chceme nebo ne, tak to musím vypíchnout, protože kdo by to byl býval, čekal zároveň, protože byly to samozřejmě takové ty ochranné řeči proti tomu, co se bude dít, kdy Adolf Šádek říkal, že jdou na tanky snad s Klackem, nebo jak to říkal přesně, nevím úplně přesně. A zrodilo se z toho to, co se zrodilo, že Plzeň nemá v současnosti konkurenci, tak tenhle trend. A zase naopak trend třeba Baníku mě zaujal, kdy jsem od něho čekal daleko víc po tom, co předváděl v podstatě předtím, než spadl, potom té druhé lize nějak to rok, takže jsem čekal třeba od Baníku daleko větší výkony, ne, že bude se od druhého kola držet v takovém, řekněme, delíriu, kdy není schopný vyhrát až teďka do téhle doby, tak tyhle dvě věci mě třeba zaujaly z toho průběhu hodně.
Pak bychom se tady mohli bavit o Slavii, o Spartě, což už je omleté téma, ale je ta Plzeň s tím ostou Ostravou, ale to je takový ten extrém, co bych jako vypíchl. Ty jsi mě nahrál, protože já jsem chtěl mluvit o Plzni, ale ty jsi zmínil ten Baník. Já nevím, jestli to je trend, ale to, co podle mě zase ukázal ten podzim, je, že se tady pořád zapomíná, že v tom fotbale jsou věci, které se nějakým způsobem vyvíjí a že nemůžete přeskočit. To znamená, když uděláte 10 změn v kádru, to nemůžete za 14 dní dát dohromady. Já jsem si před sezónou psal z hráčem Sparty a ze srandy jsem napsal, tohle budete sehrávat 4 měsíce, a on mi napsal, 4 měsíce budou dobrý, jo, jako samozřejmě znat sásku, ale to jsou prostě věci, které nepřeskočíte. To znamená, když ta Plzeň udělala opravdu jenom kosmetické opravdu změny a přišel tam trenér, který to tam velmi dobře zná, to znamená, nic nemusel vytvářet, navázal na to, co většina těch hráčů zná, tak se to strašně projevilo. Mě zaujalo to, že se opravdu prosadila ta týmovost nad individualitami, že ani jako ta smršť peněz a smršť přestupů, když se podíváme na Olomouc, na Liberec, na Bohemku, jak chytře vlastně dokáží, jak týmově mají to pojetí vlastně udělané, tak to mě vlastně hrozně těší, protože já vždycky upřednostňuji to, když se daří týmu a jako kolektivu, ne individualitám. A ve spojitosti s tím vlastně jako vysvítá to, že ty zahraniční posily se zatím prostě bohužel, to mě zase mrzí, že se zatím tolik vlastně neprosazují v té české lize. No. Až třeba na Miroslava Stocha, ale samozřejmě nechci si Slovensko přisuzovat, jako že to není zahraničí, ale jako slovenský hráč určitě budete znát jako lépe to české prostředí, než když přijdete z Izraele nebo z Venezuely. Že? Já bych ještě navázal na Martina, mi se tam líbilo to slovíčko bohužel týkající se zahraničních hráčů, protože tady opravdu bohužel se po nějakém 5., 6. kole strhlo to, že všecko, co je z ciziny, že je špatně, že prostě italský trenér nerozumí tady české. No. To, že se Sparta vydala cestou zahraničního trenéra, je naprosto v pořádku, protože tady se roky mluvilo o tom, že tady není trenér pro Spartu a tak dále. Druhá otázka je, jestli si na to vybrala správný typ trenéra nebo správnou kvalitu. Ale nemůžeme se bavit o tom, že problém Sparty je proto, že trenér nerozumí nějaké české mentalitě. Já pořád nevím, co to je česká mentalita. Jo. Je to ta mentalita, kdy ten hráč pak jde do ciziny a není schopný se tam nějakým způsobem prosadit, adaptovat. Já nevím, co to je. Nebo jsou to kafíčka, fakt nevím. Takže pro mě diskuze se má vždycky vést o tom, jestli je to dobrý trenér nebo špatný, a ne jestli je odtama nebo odtama. Stejně no, se to týká těch hráčů. To přesně tak. A jako vidně... Zase, já chci to směřovat na Spartu, ale fanoušci to nejvíc komentují, mi přijde takové to, co byste chtěli na Spartě za trenéra, osobnost a hlavně Sparťané. Já si naopak myslím, že ten tým, jak říkal Karel, může posunout především kupředu dobrý trenér, jestli je to Andrea Stramaccioni a bude to Andrea Stramaccioni, to už asi ať si posoudí každý sám, ale až si tam přijde další zahraniční trenér nebo tam přijde kovaný Sparťan, pro Spartu je teďka důležité, aby tam nedošlo k nějakým obrovským změnám, zase k dalšímu mega boomu, a aby to vedl někdo, kdo bude schopný. A to už, jestli to pan Křetínský posoudí, že to bude Andrea Stramaccioni na jaře, to už... Jestli můžu ještě teda zůstat tady toho tématu. Tady se vždycky mluvil, používal slovo revoluce a že už se tam do toho musí říznout a tak dále. Ona přišla revoluce a teď jsou z toho většina jakoby nešťastná, že prostě těch změn je tam mnoho a tak dále. Jenom když se opravdu něco takhle mění, tak se to stejně ten efekt se z toho pozná až později. Já si vzpomínám, když v Liverpoolu v druhé polovině 90. let, tam přišel vlastně k Roy Evansovi přišel Gerard Houllier. A tam bylo jedno období, kdy oni vlastně byli na stejné úrovni, a zatímco Evans propagoval takovou tu klasickou anglickou školu a ti hráči angličtí se toho taky drželi, že jo, prostě žádné stravovací návyky a tak dále. A ti Evropani, co už tam přišel Patrick Berger a tak dále, tak ty se začali už žili jiným stylem. A ten Gerard Houllier tohle preferoval. Nakonec to dopadlo tak, že Houllier se stal hlavním trenérem, někteří ty angličtí hráči museli odejít. Když budeme dávat zase příklady Ala, David Lafata, tehdy měli někteří problémy, museli odejít, fanouškům se to hodně nelíbilo, ale za tři roky Houllier vyhrál s Liverpoolem v roce 2001 pohár UEFA, anglický pohár, ligový pohár. Ten shit treble, myslíš? Ten krásný treble, který se povede jenom pár týmům, ale jo, a samozřejmě v té době byly protesty, v té době byl, jakoby nechci říct problém v kabině mezi hráči, ale bylo to tam prostě buď a nebo. Až za pár let se to ukázalo. Ale zase říkám, tím já netvrdím, že Andrea Stramaccioni tady něco posune nahoru, možná to tak bude, za pár let to vidíme, možná to tak nebude. Ale jenom chci říct, že prostě neznamená to, že zahraniční cesta rovná se špatná cesta. Pojďme to pojmenovat pravým jménem. Je Andrea Stramaccioni po půl roce podle vás špatný trenér nebo dobrý trenér? Já si myslím, že to trenér, který se hlavně nezjistil dost dobře, do čeho jde.
On to sám přiznal, že nevěděl, že Česká liga bude tak silná, nebo bude taková, jaká je. Podle mě prostě neměl dostatečné znalosti o těch hráčích, kteří byli ve Spartě. Možná neměl ani dostatečné znalosti o těch hráčích, kteří potom přišli do té Sparty. A ten kádr strašně dlouho poznával a navíc s ním začal hrozně pozdě přípravu. Nepomohlo mu ani to, že hráči, kteří měli být hvězdami, to znamená Benchheim, hráči, kteří měli být vycházejícími hvězdami typu Plavšiče, byli často zranění. Takže mu taky vlastně nepomohli v těch klíčových momentech. Začalo se špatně. Pak už se to jako jenom vezlo a těžko se mu něco vlastně z toho vytahovalo nahoru. Nemyslím si, že je to špatný trenér, když by přišel do týmu, který je relativně už funkční, akorát je tam prostě potřeba nějakým způsobem udržovat výkonnost nebo dělat jako dílčí kroky nahoru. Nejsem si jistý, jestli je to trenér, kterého si Sparta měla zvolit pro tento typ revoluce. To jsem chtěl říct, že pokud se dívala na předchozí výsledky, kde působil, tak si měla rozmyslet, než tady toho trenéra vezme, protože určitě přece a tak velký klub si musí sehnat informace, jak z Udine, tak z Panathinaikosu, kde jsem mluvil s pár lidma nebo s novinářema vždycky, a ty prostě říkali, že na začátku dobrý a pak nevěděli z klubu, jak se ho zbavit, když to řeknu takhle, protože zase on tam udělal těch 17-18 hráčských výměn a tak dále, to znamená, tady ty věci se dali, jakoby dalo se jim předejít tím, že by neměli podle mě na něj vsadit, protože ne vždycky by mělo se trenér získat to místo jenom proto, že umí hezky odprezentovat svoje představy a plány. Přesně tak, on má velice jakoby, podle mě dobrou taktickou představu, stejně jako Daniel Křetínský, to znamená, že oni se třeba sedli tady v těchto těch věcech, i s Jaroslavem Hřebíkem se třeba mohli, když si to třeba Daniel Křetínský s ním odsouhlasil, že tohle je ten pravý trenér, protože má jasnou představu, jako co chce hrát, jak se který hráč má pohybovat v tom rozestavení, ale pro ten typ revoluce, jako té zásadní, velké, prostě je potřeba nejenom to, že si přivedete jednoho člověka jako trenéra, ale potřebujete, aby to vedení fungovalo naprosto jako hodinky a dotáhlo přesně ty hráče, které chcete, které máte. Máte dlouhý seznam třeba 50 jmen a jestliže vám ten typový hráč vlastně chybí, ne, Sparta koupila, já nevím, 5 levých obránců a neměla žádnou desítku. Přicházejí tam hráči během už sezóny. Prostě začalo se pozdě. Už předtím vlastně v předchozí sezónu měla problém podepsat hráče, poslat hráče na hostování, takže tady vidíme naprosto zásadní chyby z hlediska vedení a to se potom projeví i na tom Stramačonem. Já jako by si myslím, že přes tu zimní pauzu se tam dá udělat jako hodně věcí na trénincích a dá se trochu zapomenout na tu v podstatě hrůzu, jako co byla na ten podzim ze spartianského pohledu, protože kdybych byl spartianský fanoušek, tak si řeknu prostě, že to je hrůza. Ale zase je to potřeba brát jako v nějakém kontextu. No. Ale revoluce je ve fotbale nebezpečná vždycky, protože na ní není čas. Guardiola, když přišel do City, taky to tam neprometl všechno, byť by si tam představoval spoustu jiných hráčů. Má na to měsíc, má na to strašně málo a on si podepíše 4-5 hráčů v týdnu před startem soutěže. To je jedna ze zásadních chyb. A ještě jako jednu věc jedinou, na to, že Sparta nehraje v pohárech, tak mě vlastně docela jako zaráží, že ten posun je tam tak strašně pomalý. Že přestože oni mají spoustu času na ty tréninky, spoustu na to, aby vypilovali nějaký způsob hry, tak ten posun je minimální. A na druhou stranu teda to vůbec není nahájení, ale ten způsob hry ho člověk dostane do krve právě naopak zápasama, který on by potřeboval hrát. Trénink prostě není zápas, což říkali samotní Čivič z Plavšiče, ale to není vůbec obhajovat, to je jenom příklad toho. Samozřejmě taky osobně jsem čekal, že hra Sparty už tam bude nějaký výraznější rukopis nebo za ty 4 měsíce bude posunutá někam jinam. No. Zklamal vás v lize ještě někdo víc než Sparta? Tak mladá bolest. Tak, tady budeme rychle hotoví. Opravdu hotoví, pro mě je to obrovské a nepochopitelné zklamání, jak takový tým s takovým kádrem může hrát takový fotbal a mít tak málo bodů a být na takovém místě. A pokud bychom se měli bavit o klubech, jak jsou to samozřejmě třeba ty zahraniční posily, kterým se jako to není už potřeba rozebírat víc, ale pokud bych měl vypíchnout třeba, o kterým jsme tady nezmínili, Halil Altin, to prostě to bude jedna z největších historických zklamání vůbec české lize. Dá se říct, pánové, který zápas se vám na podzim líbil nejvíc a který vám nejvíc utkvěl v paměti? Když se budeme mluvit o tom faktoru X, když jsem to říkal, tak české lize chyběl možná i ten zápas, který by právě přivedl nějakou tu pozornost, že by si lidi řekli, no tak to je paráda, tak na to prostě přijdu i příští kolo. Takovýhle jeden zápas jsme viděli Plzně se Stavovou, kdy Plzeň odehrála velice dobrý zápas, ale to je Evropská liga a ne Česká liga. Jinak z těch zápasů jako těžko se mi vybíral jako jeden, že bych si řekl, no ten musím říct.
ale jako bylo tam několik, jako tak ty zápasy mezi těma nejlepšíma týmama, ty byly všechny jako relativně dobré. Vlastně zpětně mně přijde neuvěřitelné, že zápas Plzně s Olomoucem, ten byl třeba velice dobrý, že nebyl v televizi, to je škoda, ale jinak jako všechny byly relativně solidní, ale že bych nějak... Samozřejmě zápasy Baníku, jako ty byly velmi zábavné. Tam padají, tam máte jistotu, že do 10. minuty je gól, že jo. Ale ne, mě se tím, že musím 4-5 zápasů o víkendu, vlastně vidím, tak mě to pak v pondělí splývá. Já už nevím, kdo kde kam útočil, ale když jsem si to tak jenom v rychlosti projížděl, tak kromě těch velkých šlágrů, tak třeba Olomouc Sparta určitě byl takový tím nasazení, tou atmosférou. Prostě měl ten zápas všechno, co má mít. A ještě já mám takovou drobnou jakoby úchylku. Mě se strašně baví, nebo strašně se mi dobře kouká na domácí zápasy Karviné, když hraje se Spartou z Plzní a se Sláví. Tam je dobrá jakoby atmosféra, být je to malý stadionek. Karviná tam hraje vždycky otevřeně a živý fotbal a vždycky mě to bavilo. Pojďme zvolit nejlepšího hráče podzimu, podle vás. Za mě to musí být Michal Krmenčík, s tím, že v patách mu jdou Jan Kopic a mně se strašně líbí teda hlavně to vzestup nebo probuzení Radima Řezníka. Když se krajní obránci hraje tak, jak má, nebo když se mu fakt daří, tak pro mě je to vždycky pozice, na kterou mám strašnou radost se dívat. A některé ty jeho náběhy, ty jeho sprinty, mě to strašně bavilo. Někoho mimo Plzeň. Ano, jako mně se strašně líbil Šimon Falta teda, to byl hráč, který byl prakticky neznámý. Karel nesouhlasí. Ne, říkám první polovinu podzimní části určitě. Ale i v té druhé si myslím, že tam měl jakoby velice dobré momenty, a kdybych měl třeba vybrat 3 nejlepší hráče z ligy, tak kromě Krmenčíka a Kopice, tak bych ho tam asi přece jenom zařadil. A velice příjemně mě překvapil jako Minostoch, no. Já bych ne úplně, asi ne nejlepší, ale kdo mě zaujal třeba, a je to hlavně statistikami, že ne, že bych tady Jablonec druhý sledoval, určitě Stanislav Tecel tím, kolik nasázel branek po té době, co odešel vlastně ze Slávie do Jablonce, vrátil se, dostal šanci na tom Hrotu, ukázal, že prostě ty góly stále dávat umí. A kdo mě ještě třeba napadá, tak je to třeba Martin Dubravka, který sice ano, začátek sezóny měl tragický, kdy spartanští fanoušci byli nejradši poplivali a spousta expertů se k němu taky stavila hodně skepticky, ale ukázal, že podle mě v současnosti v České lize není lepší brankář, co se nějakých moderních atributů týče, takže a i díky němu si myslím, že Sparta pozbírala spoustu bodů, protože na začátku sice měl ty medaily, ale co potom dokázal pochytat, to je obdivuhodné. Velice kompletní brankář, který by se určitě nestratil někde v elitní západní lize. Kdybyste si měli teď před zimní přestávkou tipnout, tak koho byste tipovali na druhé místo? Myslím, že Slavia nejspíš, protože u Olomouce samozřejmě to, co tam předvádí trenér Jílek a jak ten tým jde neustále nahoru, to je obdivuhodné. Na druhé straně je potřeba si uvědomit, že tam to táhne především záloha a útočník Chorý a potom ty kraje obrany, jak o nich mluvil právě Karel, tak si myslím, že Vepřek ani na druhé straně Sladký. Není to úplně 100% z její strany. Naopak Slavia má opravdu velké rezervy, které pokud se na nich zapracuje přes zimu, kde na to bude čas, doufám, že ty posily tam vydrží, tak si myslím, že Slavia určitě může jít mnohem víc nahoru, než na co má teďka. No. Ale Olomouc bych určitě nezatracoval. Ještě jedna věc, co mě napadá u toho druhého místa, na kterou se podle mě docela dost zapomíná, nebo vůbec vlastně se o ní nemluví, tak je to, že do Ligy mistrů budou mít druhé týmy z té nemistrovské části větší šanci se dostat. Protože tím, že odpadají vlastně čtvrté týmy z Anglie, z Itálie a Německa, jdou přímo, tak vlastně tam zbědou místo, já nevím, Liverpoolu, Neapole, Sevilla, tak tam bude teďka vlastně nejtěžší soupeř třeba, nevím, třetí tým z Portugalska, což je, já nevím, teďka buď Sporting nebo Benfica, nejsem si úplně jistý, plus, já nevím, CSKA a Moskva nebo Nice. To už jsou hratelní soupeři, což poznala i Slavia. Navíc to jsou soupeři, kteří začínají se svými soutěžemi později než v Česku. Takže třeba pro Slavii by to v tu chvíli možná bylo Nis, jak je porazila 4-0, i příjemnější soupeř než třeba Apol. Samozřejmě těch zápasů je v tom předkole víc, protože oni nastoupí už do druhého předkola, takže tam musí přijít přes 3 soupeře. To je hodně složité. Ale ten potenciál na to postoupit do Ligy mistrů, pokud ten tým bude dobrý,
pokud bude v dobré formě na konci sezóny, tak je tam vlastně relativně dost vysoký. Já si myslím, že Slavia za předpokladu, že se v zimě neuchylí k nějakým zběsilým změnám, prostě zase změnám a nákupům a trenérům a tak dále. Co se týká Olomouce, tam je opravdu super podzim, ale zase je potřeba to vidět, že to odehráli ve 12 lidech. Jo. Ta sestava byla tak krásně, což je pro trenéra sen, tak krásně ustálená. Buchta, Sladký, Jemelka, Radákovič, Vepřek, před nima Huska, Plšek, zpráva potom Zahradníček, Kalvach, Falta a Chorý. Jo. A pokud, tak tam nastupoval Texel nebo Moulis, ale prostě úplný sen, ale nemyslím si, že by se to až na takové úrovni udrželo i na jaře. Tam klidně jeden odchod, no, to může hodně poznamenat. Otázka Tomáše Chory. To je jen otázka, spíš si myslím, kdy a kam, než že by neodešel. Navíc Jemelka podle mě ukázal, že je to na Českou ligu naprosto nadstandardní stoper, takže do těch nejlepších klubů v Česku, myslím, že pokud se mu něco nestane a nejde tam k zásadnímu propadu formy, tak určitě bude směřovat někam víc časem. Ale tohle je zase otázka, jakým změnám dojde v zimě. A jako Sparta, nevím, ale osobně se na to strašně těším, nebo těším, jsem strašně zvědavý, co se tam bude v zimě dít, protože tam se může stát podle mě úplně cokoliv v současnosti, když to vidím, jaké věci se tam dějí. Vy, kdo nás posloucháte, máte-li taky nějaké své tipy na nejlepšího hráče a podobně, tak nám je napište do komentářů, budeme určitě rádi. Přesuneme se teď k jednotlivým posilám. Ty byly leitmotivem léta v českém fotbale, ale málo která z nich se asi prosadila tak, jak se čekalo. Který hráč byl podle vás nejlepším letošním kaufem? Nejlepší kauf byl Pavel Vrba, a to není hráč. No. Ale vlastně ono, když se podíváme na ty zahraniční, tak tady nelze moc koho vyjmenovat. A Pavel to jméno zmínil, když jsem se na to tak rychle prožil. Stanislav Tecl třeba určitě patří mezi ně. Samozřejmě do Plzně se vrátil Daniel Kolář, odpočinutý čerstvý, ale klidně bych řekl Stanislava Tecla. Já bych právě řekl, jak už jsem řekl z toho Stanislava Tecla v předchozích minutách, tak teď bych právě zmínil toho Dana Koláře, od kterého podle mě málo kdo čekal vůbec něco, hodně spousta lidí bylo skeptických a on z toho vytřískal to, co vytřískal a ukázal, že stále nepatří do starého železa, takže já bych zmínil určitě jeho. Za mě Kolář, protože dokázal dát góly v těch nejdůležitějších zápasech. Navíc s ním teďka ta Plzeň působí celistvě, hodně jako elasticky celý ten tým, není už to takové rozkouskované na jednotlivé části. Jedna strana je v podstatě úplně odříznutá od té druhé. Teď je to mnohem víc takové, že ty hráči prohazují pozice, dokáží spolu kombinovat a je to dost i díky němu, samozřejmě hodně kvůli Pavlu Vrbovi, který... U toho Dana Koláře je strašně vidět, což si normálně hráč nemůže dovolit, jak si psychicky, samozřejmě i fyzicky, ale hlavně psychicky od toho tlaku, od toho fotbalu odpočinul na toho čtvrt roku a vrátil se úplně s novou motivací. To bylo v podstatě velké plus pro něj, ta pauza. Jinak je teda samozřejmě trošku škoda, kolik z těch vlastně posil i v těch, já nevím, menších týmech se neprosadilo. Hodně se čekalo od Havelky v Liberci, moc nehraje. Ekpaj, Vukadinovič ve Zlíně, vlastně taky zase až tak úplně. Ekpaj jako jo, ale spíš na začátku sezony podle mě teď trošku stagnuje. A pak která z posil zůstala nejvíc za vaším očekáváním? Už jsme to taky trošku nakousli. Já třeba nebudu zmiňovat Altintopa, protože já jsem až tolik hodně čekal, jo, protože už ani v té Bundeslize on nehrál nějakou zásadní roli, ale třeba co jsem určitě mnohem víc očekával, nebo věřil jsem, že to je velmi dobrý nákup, by byl Ben Chaim. Tam jsem prostě věřil, že hráč tak v dobrém věku, ještě rychlý, dobré křídlo. Takže ten mě zklamal celkově i tím, že si nenašel pořádnou obuv, protože vždycky, když přišel, tak klouzel. V jeho případě mě teda zaujalo, že jsem dlouho neviděl hráče, který by padl při každém souboji, ale jakože úplně snad při každém, on když se udrží na nohách, tak je to skoro vzácnost. Ale s tomhle bych se asi shodl s Karlem, ale já třeba nad ním bych úplně zatím hůl nelámal a doufám, že mu někdo promluví do hlavy a třeba si uvědomí některé faktory a že si třeba uvědomí, že ta česká liga, že možná čekal od ní také jak Stramačo, než že čekal něco lehčího, ale on je určitě obrovský talentovaný fotbalista, jinak by v Izraeli nedokázal to, co dokázal, netáhl by Maccabi tak jak táhl.
ale on si to musí asi srovnat. Takže já bych se asi shodl v tomhle určitě s Karlem. Ještě bych chtěl vidět víc od Daniho. Mně se ta jeho hra strašně líbí, ale přesně musí mít pořád větší efekt jakoby na ten výsledek, na tu hru Slávy. Vzhledem k tomu, co jsme prostě od něho čekali. Já jako nejsem, není to pro mě jakoby zklamání on sám, ale mrzí mě, že se na to hřiště nedostal častěji, mrzí mě, že neměl podobné takové momenty, jako třeba samozřejmě to jiný případ, ale Tomáš Rosický, když přijde na hřiště, vidíte na něm, že ten stadion to od něho očekává, on je v té pozici, kterou vlastně přijímá, když přijde v té, já nevím, 65. minutě, no. Což u Daniho je, neříkám, že zakřiknutý, protože je teďka proti Baníku převedl podle mě velice dobrý výkon, ale prostě jeden zápas hraje, dva nehraje, je to pak těžké. No. On je hodně limitovaný samozřejmě tím zdravotním stavem. Tam je otázka, jestli Slavia nešla do nějakého zbytečného rizika. Mluví se o tom, že ty kolena jeho nejsou v pořádku, tak je otázka, v jakém zdravotním stavu ho kupovala. Hodně se taky namluvilo o divoké přestupové politice Sparty a spekuluje se taky o odchodech. Pavle, kdyby mělo být po tvém, tak který z hráčů by se Sparta v zimě měla zbavit? Já bych to spíš řekl, koho čekám, že odejde. Já si myslím, že odejde Janko, protože i když na konci sezóny třeba občas naskočil a dal nějaký gol, tak už je podle mě hodně za Zenitem a navykl si na ten styl a myslím, že do toho stylu, co hraje Sparta, už asi nezapadne. Čekal bych, že odejde Biabiany, protože je tam na hostování a ta opce na ten přestup bude hodně vysoká, jestli se nepletu, teďka nevím, kolik milionů to je, ale nepotvrdil to, co se od něj čekalo. On se taky svezl s tou hrou, ale to asi není cesta pro Spartu. Pak tušil bych, že odejde Manžek. Určitě by podle mě měl odejít Juliš, jestli se chce posunout v kariéře trošku dál. Pak je otázka, co Michal Karlec by měl taky, jestli myslím, že by si to mohl jít dokopat třeba na Slovácko zpátky. Pak je otázka, co třeba Lukáš Mareček, který vypadá to, že teďka vypadl trošku z obliby Andrej Strmačion, jo, a jestli zůstane, tak pro něho by bylo asi lepší odejít. I když si myslím, že by Spartě mohl přinést ještě spoustu pozitiva, pokud by se dostal do sestavy a vrátil by se do té formy, ale čekám, že Vyacheslav Karavájev taky udělá takzvaně pápa z Letné, protože už v létě byl blízko odchodu a neodešel. Pak je tady otázka, co se vychká, jo? Protože teďka ten poslední zápas mě přišlo celkem vtipné, kdy nastoupil na 2 minuty za hovorku. To jsem asi... jsem se měl spíš zeptat, kdo ve Spartě zůstane, ale... A já už jsem chtěl skončit právě a teďka... A tím bych jako skončil asi myslím, že... ještě možná. Co Martin Fejdek? Tak on je, to je právě to, že on je jako jediný z těch středňáků, kterému jako je ještě relativně, který má ještě relativně mladý věk, takže chápu, že mu Strmačo nedává důvěru, jako jo, protože teda teďka po 4 měsících se teda řeklo, že se bude dávat šance hráčům do budoucnosti, tak uvidíme, no. Pozor na jednu věc, jako co se týká těch odchodů. Co vůbec jde, no. Aby o ty hráče byl zájem a jestli ty hráči budou chtít odejít. Já, co jsem tak slyšel, tak ty zahraniční hráči jsou velmi spokojení v Praze. Jim tady jak nic nechybí, takže oni nebudou za každou cenu. Ti mají krásné smlouvy a teď nemluvím o tom, kde je na hostování, ale pokud máte hráče, který se podepsala smlouva na 3 roky, tak proč on by chtěl za půl roku, když je spokojený relativně, proč on by chtěl za půl roku měnit působiště? Nebude to tak snadné, že třeba Lukáš Juliš odejde někam na hostování, to si myslím, že se dá velmi dobře, ale nebude to tak snadné čistit, nebo jak to říct, jo? tak jak to vypadá na papíře. Nebude to také lehké. Aha. A to o tom jsem skutečně zvědavý, protože i Sparta podle mě bude mít nějaký zájem sehnat nějakou alternativu konečně za Tomáše Rosického, protože ta desítka pověstná, legendární, což je prostě v podstatě problémy celého českého fotbalu, tady na Spartě není. A myslím, že ve spoustě zápasů to bylo znát, protože stavit Martina Frýdka na pozici 10, to mi přišla jako totální absurdita, což se ukázalo. David Lafata na té pozici taky není cesta. Takže pokud by měla někde Sparta posílit, tak je to tohle místo, protože ten zápas Mladou Boleslaví podle mě ukázal možnou cestu, kdy Plavšič se Čivičem ukázali, že ten potenciál tam je. Na druhou stranu takové ty oslavy, proč nehráli dřív? Zase jsme viděli ty zápasy na začátku sezóny, kdy oba nepředváděli výkony. Hlavně z jednoho zápasu, kdy ještě navíc mladý golman Jedlička. Tak, a proti Boleslavi, která dostala i na Dukle 4 góly. Tak bych byl opatrný, jakoby hnedka byl. Byl to takový ten náznak, kudy by mohla vést cesta, ale zase bych z toho nedělal. Co bude, nebo co by měli rozjíždět Slávy a Plzeň v zimě? Plzeň si může pomalu začít připravovat jakoby nástupce za Michala Krmenčíka, protože on na jaře na 99% zůstane, nebo na 90%.
pak, byť by Plzeň mohla hrát nebo bude hrát Ligu mistrů, tak si myslím, pokud dostane dobrou nabídku, tak už půjde. To znamená, že si by si měla připravit někoho dopředu. Jí se to vyplatilo s Hájkem, se spoustou hráčů, že koupili ho o půl roku dřív a on si zvykl na ten styl. Jinak ta Plzeň opravdu, ty krajní obránci, za Radima Řezníka není úplně klasická jakoby alternativa, pokud nebudeme počítat Milana Havla, který může naskakovat na obou. Ale jinak Plzeň do toho prakticky nemusí nějak ve velkém sáhat. Tam v podstatě může akorát asi odejít Kovařík, který vůbec nehrává pro něho. Pár lidí z lavičky. I otázka Ivančice. Viděl bych tam třeba možnost udělat takový ten nákup, o kterém se spekuluje s Chorým, koupit teďka někoho, nechat si ho přivést v létě, někoho mladého, protože Plzeň to bude potřebovat. Ale zase se mluví o Martinovi Filovi, že by mohl do Plzně zamířit, Ale podle mě Karel řekl dobrou věc, nedělal bych žádný zrovna u těchto dvou týmů obrovský nějaké velké řezy. Myslím si, že teda nenastanou, ale dělat je by byla naprostá hloupost. Tak je otázka, jestli ve Slavii každý zůstane, protože Simon Deli, si myslím, že to je hráč, který určitě má na lepší angažmá, je v tom věku, kdy už opravdu má jednu z posledních šancí na to ještě se opravdu v kariéře někam hodně posunout nahoru. A tam bude hrát velkou roli zdravotní. No samozřejmě, protože ten je opravdu jako na podzim teďka hodně bídný. No. Kdo z těch velkých klubů nebo z těch velkých soutěží si dovolí dát velké peníze za stopera, u kterého nevíte, že vám odehraje každý zápas a v té obraně je to strašně důležité. No. Pavel Vrba řekl po zápase s Jabloncem jednu zásadní a důležitou větu, že oni na rozdíl od Sparty se Slaví mají ten klub a ten tým nebo ten kádr stabilizovaný. A to je to základní, co by teďka měla, hlavně když budu mluvit o té Slavii, protože ta situace v té Spartě je opravdu mnohem komplikovanější, co se týká Slavy, tak to je to první, že oni by se měli řídit, na co by měli klást důraz během zimní pauzy a dál. Jsme ve finále, Martina, kdo tě ještě zaujal z hráčů mimo tu naprostou špičku? Kdo by si třeba přes zimu nebo potom v létě mohl vysloužit přestup do lepšího klubu? Tak jenom opravdu jako telegraficky druhou nebo třetí sezonu už tuším výborně hraje Davis Ikoněk z Vyhlavě, jsou tam na něm jako hodně závislí a myslím si, že hodně jako s podivem, že se o něho nezajímají týmy třeba z takového jako širší špičky české ligy nebo třeba někde, já nevím, z Polska a podobně, takže tam bych třeba čekal, ale ne asi v zimě, protože tam opravdu se ho budou chtít nejspíš podržet. Potom Marek Havlík má vynikající čísla, co se týče vytvořených šancí vyložených do gólových příležitostí, takže je mladý hráč, takže si myslím, že ten by klidně třeba do Boleslavy nebo do Liberce zapadl. Tam by nejspíš, no, ale právě, že tam by zapadl, proto to říkám tak trochu jako s úsměvem. Samozřejmě bavili jsme se už o Jemelkovi, Radakovič taky, myslím si, že to jsou stopeři, kteří budou určitě nahoru. Michal Škoda se teďka dostříhal, Tecel, Masopust má 5 asistencí a konečně už hraje to, co jsem rád viděl hrát v Jihlavě. No a potom Budínský se mi hodně líbí v Karviné, teďka na podzim to hodně táhne z té kreativní stránky. Filo, tam už se spekuluje teda o Plzni, Vaněček loni teda strašně spaloval šance, letos už má 7 gólů, takže taky jde nahoru, je to mladý hráč. No a potom z takových jakoby hráčů, kterých se jako tolik nemluví, tak Petr Pavlík z Brna má neskutečná čísla, to jsem jako čuměl. Tam má nejvyšší počet odebraných míčů, třetí nejvyšší počet získaných míčů, má obrovskou úspěšnost vlastně procentuální v soubojích na zemi a v vzduchu, takže to takový stoperský obojživelník. Ale je mu už 30 let, takže tam je taky otázka, kam by se ještě mohl posunout. Řeknu v rychlosti spíš ještě, protože Martin zmínil takové zavedenější jména, tak kdo třeba, jako kdyby se z mladších prosadil, tak určitě do Bohemky, tam Antonín Vaníček vlastně začal v průběhu podzimu hrát, v Teplicích jednoznačně jako se tam usadil Alex Král, to je hodně zajímavý hráč, a co se týká Olomouce, tak tam vlastně zmiňovaný už Václav Jemelka, líbí se mi tam, David Houska byl velmi důležitý, a samozřejmě Jakub Plšek, tam to Olomouci bychom si mohli vytáhnout určitě Zajíce ze Slovácka, který je mladý a sice ty výkony nejsou stabilní, ale je to podle mě útočník s potenciálem. Tak a máme za sebou stý díl sportovních podcastů z dílny webu ct.sport.cz. Díky moc jednak vám, pánové, že jste si udělali čas a jednak i vám, posluchačům, že jste nás doposlouchali až sem. Do konce roku vás čekají ještě dva díly. V tom příštím se s Jiřím Hoškem ohlédneme třeba za klíčovým zápasem Slávy v Evropské lize a nebo si zhodnotíme i podzim druhé nejvyšší české soutěži. Pokud máte chuť si pustit i další díl našeho podcastu, ale i další biatlonové, hokejové, cyklistické nebo basketbalové, můžete jednak jít na naše stránky ct.
sport.cz, ale každý nový díl se vám automaticky stáhne i ve všech podcastových aplikacích na mobilních telefonech a najdete nás taky na SoundCloudu a nebo na YouTube. Mějte se fanfárově.